V jakém sportu exceluje princezna z Walesu Catherine? Kterému sportovnímu týmu fandí princezna Charlotte? A kteří členové britské královské rodiny soutěžili na olympiádě? Nahlédněte se mnou do zákulisí života lidí s modrou krví. Je tady královský deník Elišky Gáfrikové. Minulý týden okouzlila svět dcera prince Williama a princezny Kate, princezna Charlotte. Její otec ji totiž vzal na finálový zápas mistrovství světa žen ve fotbale. Pohled na otce a dceru, kteří spolu celý zápas velmi emotivně prožívali, byl okouzlující a lidé se na sociálních sítích o Charlotte vyjadřovali velmi pochvalně. Malá princezna je známá tím, že je velkou faninkou britského národního týmu, kterému se přezdívá i Lvice. Britská královská rodina má ke sportu blízký vztah, zejména v těch mladších generacích. Netýká se to jenom fandění různým týmům a sledování sportovních utkání, ale i toho, že samotní členové britské královské rodiny se sportu aktivně věnují a většinou v něm dosahují vynikajících výsledků. Začněme u nejmladší generace, kterou jsou princ George, princezna Charlotte a princ Louis, tedy děti prince Williama a princezny Catherine. Právě nedávno se jejich rodiče vyjádřili k tomu, jakému sportu se jejich potomci věnují. Princ William mimo jiné prohlásil, že v současnosti každý víkend rodina jezdí ze soutěže na soutěž, protože oba hoši se věnují rugby. O princezně Charlotte, která je tedy, jak jsem již zmínila, velkou faninkou ženského fotbalu a týmu Lvic, se ale také princezna Catherine vyjádřila, že její dcera miluje gymnastiku. Kromě toho rodiče berou své děti, pokud je to možné, na různé sportovní utkání. Princ William tedy nyní vzal princeznu Charlotte na zápas ve fotbale, již dříve byl viděn, jak fandí fotbalistům spolu se svým synem, princem Georgem, a celá rodina pak okouzlila svět, když se před několika týdny zúčastnila finále v mužské dvouhře ve Wimbledonu, kam princezna a princ vzali jak prince George, tak princeznu Charlotte. Celá rodina sklidila velký aplaus. Princ William a princezna Kate jsou sami nadšenými a zapálenými sportovci a tak není žádný překvapení, že k tomu vedou i své potomky. Větší sportovní nadšenkyní je princezna Kate, o níž je známo, že se věnuje hned několika sportům. Zvláště si princezna oblíbila tenis a je v něm skutečně velmi dobrá. Není divu, že se stala patronkou zápasů ve Wimbledonu. Před několika lety, konkrétně v roce 2023, si v rámci propagace nadcházejících utkání ve Wimbledonu zahrála se světovým šampionem Rogerem Federerem a porazila ho. A Federer se navíc po zápase vyjádřil, že princezna Kate je opravdu zdatnou tenistkou. Kromě toho má princezna Kate rovněž ráda rugby nebo pozemní fotbal. Velmi často při různých návštěvách sportovních týmů i sama hraje a vznikají z toho milé záběry. Princezna je zkrátka ve skvělé kondici. Ve starších generacích britské královské rodiny jsou dokonce i účastnice olympijských her. Princezna Anna, tedy dcera královny Alžběty II., propadla jezdectví a propadla mu natolik, že se v 70. letech minulého století jako vůbec první členka britské královské rodiny zúčastnila olympijských her. Na medaile sice nedosáhla, její výkon byl ale velmi dobrý. Olympijský sen jí i sobě pak splnila její dcera Zara Tindelová, která se rovněž věnuje jezdectví. V roce 2012 se svým týmem na olympijských hrách v Londýně vysoutěžila stříbrnou medaili a následně nastal emotivní moment, protože tuto medaili jí dávala její vlastní matka, princezna Anna. Kromě toho se díky Zaře Tindelové dostal do britské královské rodiny i další věhlasný britský sportovec. Zara se totiž provdala za hráče rugby Michaela Tindalla, který přispěl k tomu, že britský tým získal v tomto sportovním odvětví několik titulů. Velkým sportovním nadšencem byl také manžel královny Alžběty II., princ Filip. U členů britské královské rodiny je opravdu běžné, že se věnují gentlemanskému sportu, kterým je koňské pólo. Princ Filip ovšem poté, co dosáhl věk 50 let a pólo přestal aktivně hrávat,
se začal věnovat vozatajství a tento obor ve Velké Británii velmi zpropagoval a spopularizoval. Vozatajství je oficiální jezdeckou disciplínou. Princ Filip se sám často účastnil soutěží a velkou radostí pro něj bylo, když se vozatajství začala věnovat i jeho údajně nejoblíbenější vnučka. Dcera prince Edwarda, Lady Louise Windsorová. Ta ve vozatajství soutěží doposud a dokonce i před několika dny se zúčastnila závodů na pánství Sandringham. Ve vozatajství dosahuje Lady Louise Windsorová, velmi populární, i když ne až tak známá členka britské královské rodiny, velké úspěchy a tomuto odvětví se zřejmě bude věnovat i nadále. Kdo ví, možná se dočkáme i nějakých medailí z mezinárodních šampionátů. Jaký sport baví vás? Budu ráda, když mi napíšete a těším se na vás příští týden u dalšího dílu Královského deníku.